alma beso a beso hasta sentir que tu cuerpo se derrama como lluvia sobre mí. Por el borde de tu espalda voy a dibujar mi amor sin ocultar esta pasión. Cada latido de tu corazón, cada suspiro tuyo me pertenecerá. Televize Prima uvádí mexickou telenovelu Hříšná láska. V českém znění hrají Klára Sochorová, Igor Bareš, Eva Gorčicová, Petr Štěpán, Radka Přibyslavská, Eva Novotná, Přemysl Přichystal, Jiří Balcárek, Olga Hegerová, Helena Plecháčková, Zdeněk Junák, Jana Štvrtecká, Milan Horský, Jaroslav Kuneš, Silva Talpová a další. S tím všichni souhlasíme, že? Já navíc nevidím důvod, proč časově omezovat skvělý tým, který může prospět celé rodině. Ale tak jste se konečně ukázala. Elena Olivares. To je můj bratranec Diego. Bude vaším novým šéfem. Zrovna slavíme, nedáte si trochu whisky? Ne, děkuji. Tak víno? Ne, děkuji. Eleno, musíme si promluvit, posaďte se. Prosím. Děkuji za pozvání. To na ní tak Barbara žádlí? Miláčku, nesedneme si? Eleno, jak jistě víte, na Fabiánovi spočívají závazky plynoucí z budování pražírny. To nás samozřejmě přimělo hledat ředitele, který by ho nahradil ve vedení podniku. Fabián z velmi rozumných důvodů navrhl na toto místo vás. Bohužel náš podnik, jakož i jeho vedení, mají svoje zákonitosti. Ředitelský post musí zastávat Sanchez Sambránovi. Z toho plyne, poté, co jsme to probrali, že Diego převezme celou odpovědnost, která se nás týká, na sebe. Promiňte, vy dva už se znáte? Ne. Ano. Už jsme se někde viděli, slečno Olivares. Tak tedy, abychom to celé neprodlužovali. Diego zůstává ve vedení vývozního oddělení, ale Fabián vás žádá o vaši soustavnou podporu a především o vaše cenné rady, Eleno. K tomu nás vedly vaše schopnosti, které jste prokázala ve spolupráci s Fabiánem. A tak na jeho návrh vás jmenujeme zástupkyní ředitele. Teď si připijeme na vás dva. Pevně doufáme, že vytvoříte dobrý tým. Ale především, že si budete rozumět. Tím jsem si naprosto jistý. Od této chvíle máš i moji kancelář plně k dispozici. Můžeš ji kdykoliv využívat. Myslím, že na haciendu už se nemusíte vracet, když tady máte tak dokonale zařízený byt. Možná bude nutné dojet pro šaty, ale to není problém. S tím ti pomůžu. Takže v případě, že už nemáte žádné další otázky, navrhuji další přípitek na našeho nového ředitele a jeho novou zástupkyni společnosti. Jsem moc ráda, že se všechno vyřešilo tím nejlepším možným způsobem. A hlavně, že budeš z Berenice žít tak blízko u rodiny. Jsem si jistá, že tady se tvé manželství daleko víc upevní. Na zdraví. Na zdraví. Také bych chtěla pronést přípitek. Jsem šťastná nejen proto, že se s Diegem vracíme opět do Mexika,
Ale také proto, že dnes je zcela výjimečný den. Dnes už je to rok, co jsme se vzali, miláčku. Doufám, že si nezapomněl, Diego. Co pak, Diego? Berenice si zaslouží aspoň pusu. Nemyslíš? Na zdraví. Tak to už by stačilo. Řeknu ti, jak si to budeš nejlíp pamatovat. Pokaždé, když se přiblíží sklizeň, vzpomeň si, že se blíží výročí našeho sňatku. Miluju tě, lásko. Co pak je, Eleno? Promiňte, musím už jít. Ne, kam byste chodila? Ještě se přece musíme dohodnout tady s Diegem. Budu od vás potřebovat spoustu informací. Ano, to určitě. Všechno nejlepší. Děkuji. Naschlete to. Díky, Diego. Děkujeme. Děkuji. Užij si, Barbaro. Všechno nejlepší. Díky. Všechno nejlepší. Jen se rozloučím. Jo. Zavoláme si. Ahoj. Ahoj. Počkám na tebe. Ale pospěš si. Mám pro tebe překvapení. Jsi nervózní. Asi proto, že jsi zapomněl na vaše výročí. Ale z toho si nic nedělej, jen abys nezapomněl na den, kdy se budeš rozvádět. Protože je vidět, že i žok kávy je ti milejší než tvoje žena. Vážně je to vidět? Proč jsi vzal to ředitelování? Měl jsi strach, že se zjeví dědeček a bude tě strašit, že jsi nebyl dost solidární s Fabiánem a s rodinou? Šlo o jakousi předtuchu. Ale rozhodl jsem se teprve odpoledne. Danielo, pospěš Už si. jdu. Musím běžet. Čau, potom mi povíš, jak to bylo s tou předtuchou. Ahoj. Diego, čekáme jen na tebe. Začněte beze mě, ještě si něco vyřídím. Chceš si zavolat na haciendu, že? Ne. Chci si promluvit s novou zástupkyní. Musím si s ní vyjasnit několik věcí. Nehodláš ztratit ani chviličku, viď? Chci jen předejít nedorozumění, nic víc. Ať vám to vysvětlování netrvá dlouho, budeme vás potřebovat. Můžeme začít podrobnostmi toho nového projektu. Fabiáne, opravdu je moje přítomnost bezpodmínečně nutná? Ano, Bernardo. Potřebuju, aby ses seznámil s projektem pražírny dopodrobna. Budeš v jejím chodu klíčovou součástí. Palomo, Myslela jsem, že už jste odjel s manželkou slavit vaše výročí. jak to, že jsi tady? A jak to, že se jmenuješ Elena Olivares? Co na tom? A tady jsem náhodou. Ne, tomu nevěřím. Milý pane, žádám vás o jedno. V kanceláři se se mnou omezte pouze na rozhovory o práci. A teď už běžte, čekají na vás. Ne, počkej. Počkej. Neodejdeš, dokud mi nevysvětlíš, co se stalo. A je mi úplně jedno, že na mě čekají. Palomo, proč jsi odešla z haciendy? Proč jsi odešla bez rozloučení? Bez nejmenšího vysvětlení, bez nejmenší stopy? Tak proč? Teď jsme si všechno vysvětlili. Proč jsi odešla po té poslední noci? Neměla jsem důvod k loučení. Ani vám říkat místo, kam odcházím. Nebyla jsem pro vás víc než česačka. Obyčejná nádenice, která musí kvůli hrdosti zapomenout na své iluze. Nabídl jste mi tu noc pozici milenky. Chtěl jste mi dát apanáž, zařídit mi dům.
Jak se mám loučit s někým, kdo mi moje sny vyvažuje penězi? Ne, to jistě ne. To jsem nechtěl, Palomo. Přísahám ti. Tu noc jsem chtěl kvůli tobě všechno opustit. Druhý den jsem šel za tebou, abych ti to všechno řekl a abychom společně rozhodli o našich životech. Tomu nevěřím. Palomo, prosím tě. Vím, že jsem udělal pitomost. Ale přece mě za to nemůžeš do smrti odsuzovat. Tím se netrapte. Teď už je to jedno. Soudím, že je naprosto nevhodné na to vzpomínat v den výročí vašeho sňatku, nemyslíte? Vaše paní by z toho byla smutná, kdyby to slyšela, zvláště po tom projevu lásky a věrnosti, co jste předvedli v zasedačce. Palomo, prosím tě. Elena Olivares, prosím. Ne, počkej. Víš, proč jsem se oženil? Abych zahnal vzpomínky na tebe. Což se vám povedlo, seniore. Žijete v příkladném manželství a vaše žena vás obdivuje. Mezi námi nic není. Nic, ty jsi jediná žena v mém životě. Přestaňte, seniore. Takhle mi lžete 2 roky. Hledal jsem tě od chvíle, co jsi zmizela. Najal jsem si lidi, aby tě hledali po celé zemi. Celou tu dobu jsem tě hledal. Prohledali jsme všechny kouty, nevynechali jsme ani jedinou plantáž. Ani ve snu mě nenapadlo, že jsi tady. A tím méně v naší firmě. Co pak nechápeš, jak je to šílený? Celý rok jsem čekal na haciendě, na příští sklizeň a doufal, že se v říjnu vrátíš, Palomo. Úplně si mi změnila život. Co pak to nechápeš? Můžu mít otázku? Když ji nemilujete, proč jste se s ní nerozvedl? Jak se dá žít rok po boku osoby, kterou podvádíte a jen si na manželství hrajete? Protože jsem měl strach, že zůstanu sám. To se mi na vás hnusí nejvíc. Váš cynismus. Před rokem jsem udělal hloupost, že jsem tě nechal odejít. To už se nestane. Už nechci riskovat, že tě zase ztratím. Jsem připraven všechno opustit a třeba ještě dnes. Miluju tě, Palomo. Miluju tě. Nevím, co se tady děje, ale měli byste být v kanceláři. Poslyšte, už je dost pozdě a čeká se tam jenom na vás. Promiňte, seniore. Ale bylo nezbytné, abychom si ujasnili vzájemný odstup. Co se stalo? Nic. Je vidět, že tě pěkně skrouhla. Pojď. Děkuji. Děkuji. Prosím. Takže, první stránky se týkají především analýzy investic, kapitálu, kterým disponuje Mexická kávová a půjčky Severoamerické banky. Hned zatím máte přehled plateb a odhad dlužného zatížení firmy. Nakonec je zařazena tabulka návratnosti kapitálu, termíny a také předpokládaný zisk. Podařilo se vám s Diegem ujasnit vaše práva a povinnosti? Ano, seniore. Myslím, že už jsme si všechno řekli. Není mi jasné, jak chceš získat zpátky tyhle náklady. Úroky z půjčky tě zahltí. Celý ten tvůj plán je absurdní. Neměj obavy, tati. Všechno jsem důkladně propočítal. Budu se krýt především vývozem kávy. To mi poskytne dostatečnou marži, abych předešel úrokové inverzi. Víš, jaké množství kávy bys potřeboval, abys toho všeho vůbec mohl dosáhnout? Jo, to vím naprosto přesně. Eleno, ukažte mému otci prodejní úroveň newyorské burzy za poslední měsíc. Ne, to není třeba, Eleno, děkuji. Znám ta čísla dobře. Vím, že jsi prodal spoustu kávy, ale také vím, že hraješ na můj vkus moc vysokou hru. A tím riskuješ s kapitálem, který není tvůj, Fabiáne. Proč mi nevěříš, tati? Ujišťuju tě, že ani ty, ani rodina nebudete mít odpovědnost za žádnou transakci, která by selhala. Žádnou. Právě proto. To jsou rizika, která právě nehodlám podstoupit. Jsi moc sebejistý. A tohle je, Fabiáne, jenom papír. Realita je poněkud jiná. Já vím velice dobře, do čeho se pouštím.
Navíc se podnik díky mně, tati, za krátkou dobu velice zvětšil. Myslím, že mám právo na trochu důvěry. A samostatnosti v tomhle druhu rozhodování, ne? To tě neopravňuje disponovat společným podnikem, jak se ti, synáčku, zachce. Prosím vás, nezačínejte s tím zase. Nechte nás o samotě, Eleno. Podívej, tati, raději toho necháme. Ty máš svou kancelář v New Yorku a já mám tady. Tady rozhoduju já. Takže jestli riskuju, tak je to jen můj problém. Riskuju jen vlastní budoucnost. Ovšem zapomínáš na to, že já snad ještě nejsem po smrti. Vývoz kávy pořád patří mně. A já nemám chuť nechat tě dál nezodpovědně riskovat peníze, které patří podniku. Ty mi nemůžeš odpustit jediné. Že bych mohl být lepší než ty. Od prvního dne mi stojíš v cestě. A hatíš moje plány. Snad by bylo lepší, kdybys nebyl. Fabián! Strýčko, uklidni se. Tak tohle je tvým cílem? No tak mě poslouchej. Táhni a vezmi na vědomí, že už nic nemáš a nikdy nic nedostaneš. Ode mě už nikdy nic neočekávej. Nic, slyšíš? Nic! Uklidni se, tati, prosím tě. Nechte těch silných slov, oba jste hrozně rozrušení. Uhodil si mě podruhé. A taky naposledy. Garantuju ti, že po třetí už bych to neunesl. Kdyby se to mělo ještě někdy opakovat, zapomenu, že jsi můj otec. Na to už si zapomněl dávno, Fabiáne. A změň laskavě výraz, protože mě strach nenaženeš. A poslouchej dobře. S okamžitou platností budeš dělat následující. Každý týden mi budeš předkládat zprávu, kolik toho náš podnik exportuje. A chci to do poslední faktury, do posledního účtu o spotřebních výdajích. A pokud se mi to nebude líbit, budeš muset odjet do Spojených států a uvidíme, jak se ti povede s tou tvou slavnou pražírnou, protože od této chvíle si ztratil podporu rodiny. Fajn. Strýčku, prosím tě, uklidni se. Pojď se něčeho napít, jo? Pojď, prosím tě. Zbláznil ses, Fabiáne. Jak si dovoluješ otci takhle vyhrožovat? Nech toho! Nejsi nic jiného, než otcův špicl. Ale ještě než tě napadne v tom pokračovat, poradím ti jedno. Budeš si muset vybrat, na čí straně jsi, jestli jsi s otcem nebo se mnou. Uklidni se. Aspoň jistotu, že když povedeš podnik ty, bude fungovat mnohem líp než teď. Tati, počkej na mě. Dobře, doktore, postarám se o to. Ano, nashledanou. Señoro, promiňte, Diego už odjel? Ne, to není tak důležité. Nashledanou. Hned tak nepřijede. Nepůjdeme po schodech? Ještě jsme nedomluvili. Nevím, co mi ještě chcete, señore. Nebo mi chcete vyprávět o další podvedené česačce? Pro Bůh, Palomo, já jsem tě nepodvedl. Už jsou to 2 roky, co jsem uvěřila vašim slibům. Ale pro mě to bylo, jako by mi uplynul celý život. Za ty 2 roky jsem se naučila všechno, co mě zbavilo iluzí. A nebylo to snadné. Ale teď už nevěřím ani vlastním představám. A taky dokážu rozeznat lháře. Palomo. Ne, to už dávno nejsem. Naučila jsem se být ženou, která zná svou cenu a zasloužím si víc než nějakou avantýru nebo milenecký vztah se šéfem. Co mám udělat, abych ti dokázal, co k tobě cítím? Mám svolat rodinu a říct jí, že ty jsi ta Paloma, kterou hledám?
Mám vykřičet do světa, že s tebou chci odejít a že tě miluju? Ne, to víte, že ne. Vy jediný znáte moji minulost. A co jsem byla. Ale pro mě si pořád tatáž. Mýlíte se. Ta vaše Paloma, kterou jste znal, se ztratila v Evropě a umřela tam. A to vaší vinou. Takže už nemůžete vykřičet, že mě znáte, že se mnou chcete odejít a jak mě milujete. Už si nenechám ubližovat, seniore, tak mi dejte pokoj. Diego, co tady děláš? Ty jsi ještě neodešel? Jo, ale vrátil jsem se pro kapesník. Vytratil jsem ho tady. No tak pojď. Už jdu. Jakmile přijedu do státu, půjdu na léčení. Necháš si udělat všechna možná vyšetření, Barbaro. Ještě máme čas, věř mi. Ne, to je jenom příměří. Diego je strašně divně klidný. Jak to, že to místo ředitele po mně přijal tak náhle? To mi dělá větší starosti, než jeho návrat na haciendu. Musíš odjet do státu a otěhotnět. Teď je to důležitější, než kdy předtím. Prý vykřičí, že já jsem ta Paloma, kterou hledal, že se mnou odjede a že mě miluje, A co jsi mu na to řekla? Aby mě nechal na pokoji, mami. Aby mě už neotravoval. Ale proč, dítě? Naopak, měla si s ním pořádně promluvit, Palomo. Vyslechnout, co má na srdci. A pak mu říct, co cítíš ty. Ale to nemá význam, mami. Diego by to nepochopil. On se touží setkat s tou dívkou, která se mu odevzdala po 3 dnech známosti a která dělala prostitutku v Evropě. Palomo. Je to tak, mami. Znovu mě chce oklamat těmi svými sliby, abych se do něho zase zamilovala. Znovu mě chce podvést, mami. Kdybys jen viděla tu dnešní dojemnou scénu jeho ženy, souhlasila bys, Protože vypadala hrozně šťastně a zamilovaně. Dneska mají výročí sňatku. Dnes je to rok. Já jsem dělala nemožné, abych se vrátila na haciendu. Zrovna když se ti 2 brali. A dnes mi drze tvrdí, že čekal rok, jestli se vrátím na další sklizeň. Tohle ti řekl Palomo? Prý čekal, jestli přijedu s ostatními. Soledad, setkáme se příští rok. Zase při sklizni. Ano, Lorenzo. V říjnu. Ano, tak v říjnu. Každý rok. Mami,
Na co teď myslíš? Na to, že tvůj příběh je moc podobný jinému. Tak leda z telenovely. Ano, jistě. Příběhu z telenovely. Miláčku, čekám na tebe. Myslela jsem, že přijdeš o něco dřív. Ta schůze byla dost nepříjemná. Fabián se strýčkem se nakonec pohádali. Zapomeň na to. Každopádně jsem ráda, že ses mi vrátil. Tak důležité datum si nemůžeme nechat přece ujít. Takže si připijeme. Na zdraví? Na zdraví. Na tebe. Na mě. Na nás dva. Ty si snad nechceš připít na naše výročí? Všechno nejlepší. Sedni si. Doufám, že ti bude chutnat, co jsme s Dianou připravili. Nechtěla se tady moc dlouho zdržovat, protože je to prý večer jen nás dvou a nikdo další tady nemá co dělat, aby nás nerušil. Chci připít ještě na něco. Můžu? Ano. Na naše roční společné žití. A na všechny další, miláčku. Vím, že to bylo moc těžké, ale pro mě to byl nejlepší rok, protože jsme se naučili milovat a respektovat. Děkuju ti za to štěstí. Na zdraví. Aby to tak bylo na věky. Co je ti, jsi unavený? Ne, ani ne. Berenice, prosím tě, ne. Ne, nezlob se. Ne. Ty se na mě nezlob. Já jsem myslela, že když máme výročí, ale jsem strašně pitomá. Můžu mít otázku? Když ji nemilujete, proč se s ní nerozvedete? Jak se dá žít rok po boku osoby, kterou podvádíte a jen si na manželství hrajete? Ne, počkej. Víš, proč jsem se oženil? Abych zahnal vzpomínky na tebe. A já? Jak si tě mám vyhnat ze vzpomínek? Co je to za kapesník? Našel jsem ho včera v autě. Vezmu si modrý oblek. Zase? Ano, cítím se v něm velice dobře. Budeme muset zajet na haciendu pro oblečení. Poslíš, Diego, ráda bych si najala nějaké děvče, aby se nám staralo o domácí práce. Co na to říkáš?
Ano, to je rozumné. Dobrý den, pane řediteli. Je něco nového? Je tady seniorita Olivares? Ne, pane řediteli, ještě nepřišla. A podívejte, kolik je hodin. Až přijde, bude mít fůru Na to vína. jsem se neptal. Mluvíte o náměstkyni ředitele firmy. Ano, pane. Máte pro mě vzkazy? Jistě, pane. Jaké? Volal Julián Méndez, zavolá později a Rafael Pérez přijde kolem 1. Diego nevolal? Ne, pane. Dobrá. Zavolejte mu domů a zjistěte, jestli jeho žena ví, kdy končí ten kongres. Ať mu vyřídí, že s ním chci mluvit. Ano, jistě. Prosím? Paní Berenice? Tady Graciela, sekretářka Fabiana Sancheze Sambrána. Pan ředitel by rád věděl, v kolik hodin se vrátí manžel z kongresu. Nevím. Myslím, že potom se ještě koná nějaký koktejl. A vy nejdete s ním? Promiňte mi mou přílišnou zvědavost, paní Berenice. Já jenže... Účastníci kongresu si na tyhle události berou vždycky manželky. Ne, nehodlám tam jít. Paní Berenice, při této příležitosti bych vám ráda řekla, že od příštího týdne se stanu sekretářkou vašeho manžela a že se mnou můžete počítat ve všem, co budete potřebovat. Ráda vám poskytnu i reference ohledně paní Barbary. To jsem vám velmi vděčná, Gracielo. Věřte, že to vezmu v úvahu. Ahoj. Ahoj. Poslyšte, v první řadě bych vás chtěla poprosit, zda byste mi pomohla najít pomocnici do domácnosti. Samozřejmě, jak něco zjistíte, zavolejte. Ano, jistě, nashledanou. Kdo to byl? Graciela, Fabiánova sekretářka. Ptala se po Diegovi a nabídla mi svoje služby. Na tu ženskou si dej pozor. Graciela je hrozně zákeřná. To ona málem rozvrátila Fabiánovo manželství. Napovídala Barbaře hrozné věci, hlavně nějaké nesmysly o Fabiánových avantýrách s Elenou Olivares. Neměj obavy, Diano, to není můj případ. Nevěřím, že by Elena Olivares mohla nějak ohrozit mé manželství. Půjdeme? Neměli bychom nejdřív promluvit s Diegem? To nepřipadá v úvahu. Tohle je jedinečná příležitost, aby směla s Diegem syna. A my dětice, kterého potřebujeme. Ahoj, Margarito. Ahoj, něco pro tebe mám, ale senior Sanchez Sambráno už se po tobě scháněl. Neblázni, vůbec jsem nemohla sehnat taxíka. Co se děje? Nic, jen z tebe mám radost. Máš něco v kanceláři. Vážně? Co? Tak ti to neřeknu, jen se běž podívat sama. Za chvilku, teď se nahlásím šéfovi, děkuji ti moc krát. Tak jo. Dobrý den, slečno. Dobrý den, co potřebujete? Mám schůzku s doktorem Sanchezem Sambránem. Jsem Rafael Pérez Gutiérrez. Ano, hned vás ohlásím. To je pro vás. Máte ráda čokoládu? Naschledanou. Už se prostě nesmí stát, že byste přišla pozdě, protože nemůžete sehnat taxík. Běžte tady do téhle firmy a kupte si tam auto. Ano, jistě, seniore. To není ani laskavost, ani dárek. Reprezentujete firmu. Jako náměstkyně nemůžete jezdit taxíkem nebo městskou dopravou. Vyberte si slušné auto. My ho zaplatíme a budeme vám to strhávat z platu. Dobře. Promiňte, prosím. Je tady senior Rafael Pérez Gutiérrez. Tak ho pošlete dál. Už můžete jít, Eleno. Ano, doktore. Jo, a nezapomeňte na to auto. To myslíte vážně? Jistě, že vážně. Tak dobře. Mnohokrát děkuji, doktore. Naschledanou. Dobrý den, slečno. Přeji dobrý den. Děkuji. Dobrý den, doktore. Pojďte dál. Tak, jak nám to jde? Podle vašich představ, doktore. Vy jste tady šéf.
Nepřestal jsem o tobě snít. Ty jsou vážně nádherné. Víš, od koho jsou? Od jednoho kašpara. Líbí se ti? Jsou překrásné. Tak si je vezmi. Odnes si je, prosím tě, dej si je na stůl, vyhoď je, to je jedno. Tak běž. Díky. Nepřestal jsem o tobě snít. Ne, prosím, ne. Od příštího týdne bude můj bratranec Diego pověřen řízením podniku a Elena Olivares bude náměstkyně. Nicméně já budu dál řídit obchody na burze v Miami a tady vás žádám o pomoc. Ve skutečnosti funkce, kterou bude zastávat Diego, je jen formální. Je to spíš kvůli rodině. On se v obchodech moc nevyzná. A v čem má spočívat moje pomoc, doktore? Jak už jsem říkal, já budu nadále obchodovat s Miami. Ale pokud nebudu mít podporu tady v Mexiku, jdu ke dnu. Proto chci, abyste se o to tady staral vy. S velkou radostí, doktore. Nicméně vám připomínám, že bude velmi složité dosáhnout cílů, které jste si vytýčil. Sám to nikdy nedokážete. Hrajete velice riskantně. A to je nanejvýš nebezpečné. Ano, ale nemám jinou alternativu. Nechci se toho projektu vzdát. Ale vaše řešení není přece jediné. Já se vám navíc snažím naznačit, že existují i jiné mechanismy k dosažení vašich nemalých cílů. Je to jen věc přístupu. Doktore, pokud mě o to požádáte, můžu vám ve státech zprostředkovat takové množství kávy, jaké chcete. A jak? Dobře, víte jak, ale bojíte se to říct. Budete fiktivně vyvážet, abyste kryl své pohledávky. Mým úkolem bude vykazovat ty transakce tak, aby vypadaly čistě a průhledně. Otázka tedy zní, zda jste ochoten na to přistoupit. Dobrý den, Margarito. Dobrý den, senore Sanchez Zambrano. To jsou vaše? Někdo je poslal senioritě Olivares a tam je dala. Jsou překrásné, že ano? Ano, jsou překrásné. Takže slečna Olivares je ve své kanceláři? Ano, je. Zkoušeli jste už jiné metody? Ne. Doktore, bohužel nemáme s manželem pohlavní styk. Promiňte, ale proč? Jaký je důvod? No, manžel má nějaký problém, víte? Já myslím, že je impotentní. A proto jsem za vámi přišla. Chceme mít dítě a myslíme si, že umělé oplodnění je naše jediná naděje. Dobrá. Musím vám říct, že před započetím umělého oplodnění musíme provést mnoho vyšetření. Vám i vašemu manželovi. Už vám dělali test plodnosti? Ne žádnému z nás, ale sterilní není. Jak to víte? Před nějakou dobou měl poměr s jistou ženou a vypadá to, že otěhotněla. Tak v tom případě... No tedy, já to nevím na 100%. Každopádně vás to vyšetření nemine. Objednám vás na příští týden. Výborně. Přiveďte i manžela. Ano, doktore. Pokud si opravdu tolik přejete dítě, musíme s léčbou začít co nejdřív. Ano, jistě, doktore. Dobrý den, slečno Olivares. Dobrý den, co si přejete?
Jdu vás jen pozdravit. Už jste šla kolem recepce? Vypadá to, že tam někdo na stole omylem nechal kytici růží. Ne. Někdo je poslal mě. Nějaký zbabělec, který se nedokázal podepsat. A teď mě omluvte, mám práci. V tom případě počkám, až s ní skončíte. Už ti nedovolím jen tak odejít. Chci se tě zeptat na důležitou věc. Na to vám odpovím okamžitě, když mě necháte na pokoji. Na tvé odpovědi závisí náš osud. To, co jsme byli před 2 lety, celá naše láska. Chtěl bych, abys mi odpověděla na prostou otázku. Ty už ke mně nic necítíš. To, co mi navrhujete, Rafael, je ještě riskantnější, než co dělám teď. Víte, co by se stalo, kdyby se na to přišlo? Měli bychom problémy nejen s americkou bankou, ale i se zákonem. Znovu vám opakuji, že zabránit těmto problémům je už moje práce. Ne všechny vývozy budou fiktivní. Budeme dál vyvážet stejné objemy jako dnes, ale bude to vypadat jako nárůst. Na papíře, pochopitelně. Je to dokonalá operace a vy nenesete žádné riziko. Řekněme, že vám nerozumím. Pochopte, že vy za tyto vývozy neponesete ani nejmenší zodpovědnost. Tu ponese váš bratranec a seniorita Olivares. Ani jeden na tuhle hru nepřistoupí. Jenže oni se to nedozví. Jednoduše se budeme krýt jejich jmény. A já se postarám o zbytek. To tě stojí tolik úsilí odpovědět mi. Ale já znám tvou odpověď. Ty tady nejsi vůbec náhodou. Musela jsi vědět, že se tady někdy určitě potkáme. To ne. Chtěla jsem pracovat v podobné firmě. Dojít co nejdál a zapomenout na minulost. To ti nevěřím. Jsi tady, protože jsi nemohla zapomenout. Nech mě, Diego! A naposledy vás varuju, jestli máme spolupracovat. Naučte se chovat profesionálně a dodržujte odstup. Jste tady jako Diego Sanchez Zambrano, generální ředitel. A já, Elena Olivares, jen jako vaše náměstkyně. A očekávám, že se budeme vzájemně respektovat. Vím, že jste můj šéf. A taky vím, že jste ženatý. To místo jsem přijal jen kvůli tobě. Tak to nebylo moc moudré. Řekni, ty někoho máš? No tak mluv. No, miluješ snad někoho jiného. Sakra, pusťte mě! Chovejte se ke mně slušně. Myslím, že si nebudeme rozumět. Takže bude nejlepší, když odejdu. Ještě dnes podám výpověď. Odpověz mi. Odpověz mi, prosím tě. Řekni, že už ke mně nic necítíš. Řekni to. Naše společná setkání jsou jako z telenovely. Jen s tím rozdílem, že já už jsem na takové věci přestala dávno věřit. Nevěřím už dokonce ani na žádného prince z pohádky, ani na popelku. Už nevěřím na šťastné konce. Protože už k tobě nic necítím.